Vítám vás u dalšího streamu a jsem tady s s Matýskem. Ahoj. A s Ondrou. A ten za chvilku přijde, protože on si šel pro mobil. A Matý, já tě invite, no. Jsem tu s Matýskem. Dáme multiplayer asi. Víš, jak je takový tam to, co nahoře. Tohle je Call of Duty. No, když... Cčka prostě, takový peníze. Tak ne, to je na takový, že je. Ještě jednou. Ty vole. Já jsem ještě nedošla. Mě to nepřipojuje. A tak dejte stole. A tam máte takový, že co, no tak na to klikněte. A tam je takový luk, a kdo má 2000. Oni to vyjde, boha. 2000, no tak ať si to koupíte, protože ten luk je vážně dobrý. No. Už mi bude foto. Postreamujem. Stěláš se nám do, no lidi. Takže Ondra se připojí potom, zatím tady můžeš bejt a koukat, ale zavře, jo, prosím tě. Lidi jsme celkem plebáci, jo, takže... Jo, tak se nedivte. Ty nesežeš celý sám, ty vole. Ondra, máš Instagram, veď? Jo. Tak já ho dám do popisku, jo? Mhm. Koukaj. Jo, Ondra, pozdrav, ještě si nepozdravil. Jo, čau, lidi. Ondrovo a můj Instagram budete mít dole v popisku. Když jste se ptají, no tak já nemám ještě Instagram. Až budeš mít, tak tě tam budu dávat. Kdybyste chtěli, no tak můžete dát pod tejto like, ale když dáte 20 odběrů a komentářů. Ne, já mám 20 odběrů už. 30. 30. Tak bude speciální dvouhodinový stream. Jo. Tady natočíme z různých, he. Třeba standoff, PUBG, Call of Duty a tak. A ty jdu. Ale? Promiňte, ale nebude třeba tady Minecraft a tak, to protože... Minecraft nehraju. My jsme jednou hráli, ale to jsme nechtěně nedali na YouTube, protože... Nechtěně? Tak, no prostě už ho nehraju, ty ho asi hraje, no ty ho hraje. Hej, my natáčíme když tak, jo? Hej, Jirka. Ale my natáčíme Juláčku. Hej, natáčíme. Ty vole. Lidi, promiňte. On je retardovaný. Nám se běhnu takovej... Retardovaný pešek. Retardovaný strejda, ty vole, to je fakt... Jo. No nám prostě musí zkazit každý stream, ty vole. Bohužel to by nebylo on. Ne, asi. Jo, on ještě nemá to. On ještě nemá. Já už ty toho debilního predátora. My jsme takový plebáci, že predátora. Je teďka plebáva, ale... Ježiš, on je zase nesmrtelný. 400. Kámo, to co tam dělá? Víš, co je tohle? Lidi, ale prostě já nevím, ale myslím, tady nějaký tajhádi. Taková, ale tady nějaká holka. Ryb týpek. No, ježiš, my jsme zapomněli, prosím tě, dej tam YouTube. Díky. Ježiša, ty krásu, ne, já nemůžu střílet, já jsem nemohl střílet lidi. Tvá teďka na mě šli. A zapni tam prosím tě můj kanál, jo, dej tam takhle. No, dej tam takhle. Tvá kámo. Musí zapnout většinu. Všichni. Kámo, kdo, co to má za skin? 24. Jestli to bude řvát lidi, tak napište. Já nevím, jak jsem to vedl v tom streamu. Ale... Já, jemu bylo tak čtvrt života, ani ne. Jo, mamka, jo. Ty krásu. Budete se
ještě to někdy i když budeme natáčet film, taky jedním, že budeme... Jste zlej lidi, sorry, já to vůbec nevnímám chvilku. Já tady dělám něco. Čau, Míro. Já ten něco díla, jo? Jo, ten, no, jako, byl můj spolužák, protože nás rozdělili, ale to je jedno, nebude, to jsem tady. Ty vole! Nesnáším to, ty vole. Jako, oni jsou teďka proti nám nějaký... To je rovon. Asi... Míro, ty jsi pořád tady, nebo už ne? Bylo zvládnout. Vrátil se. Asi, no. Míro, napiš, jestli jsi tady, nebo ne. Já to už nevím. Ty vole, hej, ale... Ondro, když tak se koukej na chat, jo? Enemy contact! Advised, hostile hunter killer drone. Jenom mi když tak řekni, až to někdo bude psát. Co to bylo za raketa? Cover me! Já pořád to stále nějaký mumu. Tak nevím, co to je mumu. Ještě to. Míru, sorry, nevím, jo, 22.06, teď je, jo, 12. Takže on tady byl jakože před 6 minutama. Mm-hmm. Takže ryb, ano, já jsem ho ignoroval, protože jsem ale nevěděl, že je tady, takže. Pamíte lidi, ale my nikdy budeme takový, nikdy tak. To bychom jsme prohráli. Že? Protože těmhle oni tam byli nějaký stejný. Promiňte, že nikdy se k nám prostě spolu, ale... No, ale jako budeme se snažit. Ty krás, taky snaj. Co? Proto s vámi nehraju já. Co? Jo. Protože... Už tam něco tady píše YouTube. Ne, nic tam nepíše. Já nám tady je to. Kde to je? Jo. Kamu, co to je za skin, hej? Jde. Jako, nevím, ale je to teda hodně, ale... Hodně kopáčo. Nevím. Asi jo. Já bych dal něco. Nevím, jak tenhle skin bych chtěl. Já jsem měl 12 kilů, je týpek 10, Matý, ty jsi měl 9. Ty vole, ta plnová maska, to je hustý. Kubi? Můžeme jít zase frontliny? Jako, aby jsem dal praktik zase, ale... Jo, aby jsem dal praktik. Ne, jdeme praktik frontliny. Ale mohli jsme dát jinou mapu, jako to, jo. Ty vole, škoda, že už tady není ten Míra, ty vole. Kuba? Aspoň s někým, ty vole, jsme se mohli povídat. Vůbec, jo, my zase máme týdů. Já prostě, já v týdě neumím ani tohle, kdyby jsem byl... Co to je? Tejto. Crossfire, vole, však to hrajem pořád. To je nejblbější. Ty seš nejblbější, vole. Lidi, máme tady pohoštění, takže se nedivte, že budem třeba jíst, jo, máme tady Milu. Což je sušenka, pak skytlsky, který jsou sežraný, pak milku čokoládu, pak brambůrky, a to je všechno to. To jsem přinesl náš kamarád Ondra, takže děkujeme Ondrovi za pohoštění. Takže za odměnu, ne, já bych ho dal i tak, ale budete mít v popisku naše Instagramy, takže klikněte jenom na obsah a... Vám rozklikneme Instagram. A ty už chcete? Ondru. To ještě budu. To je můj spolužák, bejvalej. Bejvalej spolužák, to je zvláštní. Pojem, okej. Aha, on je nesmrtelý. Dobře, takže trapasečka v svině. Někdy jsem běhne nás mírně retardovaný strejda, takže se jako nedíte.
On to dělá s vámi, on jsem BHB nás trafnil na YouTube. To nevěřte, ne, takový to retardovaný. Kam oni jsou tady na mě tři a ještě mě nezabili? Tři tady byli a já jsem je zabil. Já vím, že to je Big Strip. Že Kubík jako je hodně. Sorry, já jsem někdo nebudu číst chat, protože už to stalo u toho. U jednoho fanouška. U Míry. A asi toho tomu odešel na domů. A já mám 0 nábojů, super. Kamu, sorry, ale potřebuji si počít tvojí zbraň. Vyhod. Tak děkuji, strach. Tak já se taky odplatím. Na puto. Jeden dole. Druhý dole. Dva měl dobrý. Jelíčko. Dáme. No ty vyhráváme nebo ne? Vyhráváme. Jo, po kolik? 31 na 20. Nice. A tady je Já taky teď, no. A jinak? No a teď mi došly náboj a jsem v hajzlu. Aha, tak no, jsem. Ty vole, ty jsi tam poslal predátora. Mhm. Jsem to viděl. Ty jsi dostal molotov. Že? Já jsem dostal z tejtoho balíčku molotov. Tenhle balíček, tenhle airdrop je ale úplně trapný. To jsi to ho nastavil. Reloading, cover me. Ale tejte si pamatuju, tejte hodně dobrý. Ubíjá je. Okay. Jak prase. Mám to takhle se hodit. Oh shit, here we go again. Ty vole, nesíš se mu toho blbečka ani zabít. Kolik je to malý? 39, 37. Cože? Oni to tak dorovná, nebo já nevím dorovná, ale... Kámo, tak ty jsou nějak dobrý nějaký, ty jo, se nějak zlepšili. To se mně nelíbí. To, teď jsem zabil tady kolo 2. Jo. Ty pěti zjišli. Řekni mi, Já jsem tam asi teďka vyzabil 5 týpků. A pak jsme zabili. Reloading, cover me. 3 kily. Ty dám poslední. 3 kily zbývají? Ne, 2. Jo. Uh-huh. Víš? Já tam nevidím, chápeš? Já to mám to live. Dal jsem poslední. Jo? Jo, jo. Já jsem dal 9. a ty jsi dal poslední. Koukej. Já jsem prostě běžel. Jsem já. A ty. Bum. Co to jsou zvuky? Za to bychom si zasloužili like, že jsme jednou vyhráli. Za každý win like. Jako my nejsme jak fyzi. Po této video dejte 2 miliony lajků. To já si sekundy. 1, 2, 3. Já jsem tam byl nejlepší. Nebojte, to jsme teďka mysleli jenom za srandy, jo? A co? Ty mi jsem komplíš. Já jsem nic nedostal. Level 40 sám. Dík ten Ondra, se nevrátil už. Malý skoč pro něj. Je hned jsem tady teda? Lidi, sorry, já jim sušenku milu.
What the fuck? My s Matýskem jsme měli 23 kilů. A týpek 4. My jsme to potáhli. Tak to je ono. Tak to je dobrý. Tak a jde sem ne aspoň. Já jsem to zítala v lůžce. Ještě by měl, to je fakt retard. Hele, koukej, máš něco dvě nový věci, že by si... Hm? Prosím, prosím, prosím. Jo! Yes, pojď, ať mě doženeš. Musíme ještě 300. Jo, to je hodně blbý, jako. Mě chybí... Co mě, protože teďka tam už nemůžu. Já bych jsem byl teďka třeba za čestku. Jako tu, to asi jen tak nezdělím. Já dám něco jiného, jo? Já dám třeba... Praktis třeba dáme. Jo, to jsem ještě vydal. Jich, ty vole, ten Ondra už se nevrátí, ty vole, zase. Já už to úplně vidím. No jo, prostě. Jako hledne. Jako OK, Ondra nám přinesl pohoštění, ale... Jo, no. Je můj neoblíbenější. Tohle co, docela jde. Zatím tady nikdo není. To jsem fakt štěstný. Je. Nějak lidi napište, jestli chcete nějaký video o zbraní třeba. Mám airsoft, máme to, budeme mít nějaký airsoftky. Tak. To má jako aimok, má babička, ale ok. Okay. To je to nehitovalo. Yes. Já mám všechny všechny. Kamu? Když ty jsi mi to vyžral, ty vole, zase. Ty prostě vyžíráš kily, to je. Tentokrát to bylo můj, kámo, dobře, jsme jim tady jako napadli spawn. 30, 31. Co? Je, to ví, dostal jsem do bolvět. Dostal jsem do bolvět. Dostal jsem do bolvět. Dostal jsem do bolvět. My ho obsadili místo, takže teďka jsou v hajzlu. Jo. Dostal jsem, že jako 47. What the fuck? Kdo dá poslední? Já nevím. 50! To? 53? Love it. Love PewDiePie. To hlavně. Takže? Kámo, tady jsou drobky, ty vole. Ta babička nás uškrtí. Lidi, a ještě? No chodem, jestli budete na našem streamu, prosím, dejte like. Když dáte like, tak budeme hodně, ale hodně šťastní. Kubí, ty jsi dal 14 kilů, já 14. Love Booty Pie. Další. Bitsket. 6 6 6. Dal 7 kilů.
a Ingo a Kepel dal 10 kg. Bylo úplně všichni. Uga? Nedostal jsi něco novýho? Není to někdo na... super. Až to bude na půl hodině, tak půjdem PUBG, jo? Ale to je možná dost možný, že mě se to, mě to reconnectne zase, takže... Ale tak kde jdeme hrát? To bych se zeptat, prosím tě, ještě toho Ondry. Mě už to štve, jo. Lidi, tak co, jak se těšíte na Vánoce? Já se těším. Tam nechápu, kdo se nemůže těšit na Vánoce. Ty má dlany. Co? Tak jde mi to. Hej. Já nevím vůbec. Tak ty vole. Tak ty taky ty vole umíš domlouvat. Kam tak ten Ondra řekne ty vole, že jde s náma streamovat a pak sedí vole celý s ním v pokoji. Chápeš to? Jo ne, ty vole. Ty vole. What the fuck? Co? Proti nám jde 63, 63. Kamu? Proti nám jdou samý 60 něco. What the fuck? Tak to asi jinak chcípne, no, ale OK. Ten Ondra. No, já jdu pro mobil. Se v životě nevrátí. Yes. To bych koukej, dá to sem. Co to je, ty jo? Já jsem zase rozkou, tady jdu se dobu. Dá se rychle dostanu k ním. Mega rychle. Sorry lidi, nikdy ne to nečtu, tej. Nikdy nečtu. Takže jako sorry, ale někdy čistě jako se na to soustředím hodně, no, takže... Vykoukej. Ještě tím někdo hodněn! Tak ještě. Cover me, reloaded. Tak já už zavám. Já tam spadně do tým dílu. On to zavám a kový. No jo. Ne, už... Má nesnášíme. To nesmrtelnost na začátku. Nesnášíme to. Jsi nějaký drtilo, že máme 18 jedna. 20. Kamu hlavně. No já jsem chtěl nějakou zbraň, protože nemáme žádnou. Už ty. Zabil jsem dva. A možná si budu kupovat manuální AKčko, jenom prostě pro video. Tak kdo je to už E4? Nevím. Ale teď je tady elektrizuju já. Jo. Aha. Možná jsem dal poslední. No to jsem Ondru Jirka. 51! Teda Ondru, prosím. Já jsem nestrýmujem. Ty
streamujeme. To je dobré. No. Hej, ale my... Občas jo, no. Povídám se tím nám poslední. Nemám na to čas. Já to budu mít na telefon, jak se ne. Nejde ti to, jakoby jo, laguje se to. Já. Jsem tam poslední kill. Jo, teď jsem to dal 80 korun první. Jo, ale... Já jsem už řekl na kartě, že jsem si koupil zbraň. Nebo dneska nejsem, ale jsi... Prošlapal jsi mi nohu. Hej, pošli sem Ondru, jo. Hej, Ondro, pošli, teda... Píčku? Já nevím. Byl mě, ale já jsem se na to... Pošli sem Ondru. Na tebe, na něco... Hej, Ondru! Takže jsem Ondru. Kubičku. Saka, vysvětlíš mi teď to. Kolik máš za zbraň? 18 kilů. Mám to, hele. Tohle modrou mám. Já třeba používám pořád to základní. Já jsem si úplně nejvíc vylepšil. M4. Kubi, co máš za skin? Tenhle. Řekni stop. Stop. Ne. Spek. Ty vole, ale ty jsi tady a řekneš, vole, jsi fakt nechvať. Čemu jsem nepošle toho Ondru? Já tady streamuju a on. Ty vole. Jo, co děláš? Kurva. Ty vyžírky toho, ne, ostatních sladkostí. Sladkostí, ale tady ty jsi vyrobili. Ty vole, já jsem fakt nepošle. Je to jedno, my tam furt budeme chodit. What the fuck, jak mi ubírají ty procenta? Jdem hrát PUBG na tý. Okay. PUBG Mobile. Na PUBG je lepší než Call of Duty. Jo no. Já to chci říct. Pum. Cože? Na PUBG je lepší jak Call of Duty. Konečně. Hej, že PUBG je lepší jak Call of Duty. Hodně. Je. Takže už přišel Ondra. Vy jdete PUBG? Jo. A streamujem pořád. Nazdárek. Nazdárek. Ale nikdo nás nemá rád a nejde sem na stream. Jsi taky milej, ty vole. Takže já pište, jestli je lepší PUBG nebo to, Call of Duty, podle mě je lepší, prostě... Koukejte, co mám. PUBG Mobile. No, to mají všichni asi do pěkně. Ej, Ondro, podáš mi tu dýmu, debilní, prosím tě. Kam já jsem selektivá, že to mě fakt házíš, ne? Ty vole, to vypadalo mega hnusné. Byl tady můj spolužák. Jo. Míra Soukup. Jo, ty jsi tady byl? No. Aha. Tak to promiňu. Matisku, já ti invitnu a tebe on Grisku tady. Ne. Prostě se připravit. No dobrý, jdeme válku, jo? Matý nemáš tričko, ale v pohodě. No, PUBG. Zofil? Wow. Já jsem si vzal takovou vestu. Nemáš. Ne, to by se to možná buglo. Ne, nebuglo. Yes, já tady mám oblečení. To mají všichni, jsme ve válce. Ty vole, retoš. Kamu, já nemůžu. Já prostě nesnáším, když jim brambuky a něco pak hrajou, ty vole. Však ten displej musíš mít zapatlený jako sedině, tak jako nevadí. Tak proč to děláš? Ukaž tvůj displej. Aha, jo, ukáž,
Dělej. Ukaž mi to, prosím tě. Ty vole, já skáču nebo chci jít na zónu. Ukaž mi nechpaj. Ukaž, prosím tě. Takže na něho ani nešel, hej. Uj, tam máš nějaký drobky, ty vole. Jo, zóna. To je do baláku. Jako mě by to mega vadilo třeba, ale jako je to kvěle, takže. Já jsem oba tam, ne. Jo, pojď. Já nemám textury, ale ok. Jo, nice. Jo, dobrý, už mám. Ale nevidím třeba nikoho. No, tak máš. Co jsi Maty. Ty jsi chtěl od Maty říct, že to mám buglý, veď? No. Ne, nemám, protože jsem v lokaci prostě, kde nikdo asi není. Jo, tak už vidím. Komu? Já jsem nic tady je dva týpci. Tě. Oh shit, granát. Hle, nechtěl bych to. Asi se to teď možná bude trošku lagovat, protože jsou... Ty vole. Taková... Kámo. Myro sleeve suit load. Kdo je ten jeden člověk tam? Já. Pojď. Do mě dát, Ando! Počkej. Oťal to. Auťo. Ty Marťa, sneřu mě tam zase prostě nějak minulé. Kdo to je? Taky rádi. Radím. Hej, jste Radimové. Ty vole, nějaký Radim mě zabil, ty vole, buzná jedna. Jo. No. No, Ondra, co je teď oskáčávám. Jak je. Tak už tam leží krabička. Si budeš povídat s krabičkou. Tak, jak se směle. Krabička, ne? Jo, pojď, Ondra. Jdu si pro AVM. Asi nebyl dobrý nápad dávat tam válku. Ne. Ty jsi zase umřel, jo? Ne. Do pede. Tyjo, drsňák. Ale buď ticha, nenadávej na ten screen, vole. Do pede. To trápí. Tak mi dá někdo hlavu. Textur. 40 kolem skoupen. Tam mě se to laguje, proč? Ty vole, ou, někdo po mně jde. Je úplně aimbot mám. Ty vole, já jsem bůzná. No, to je fakt skvělý. No, jsem úplně pomohl, Ondro. Pojď, pomoc mi. Jo. Ty vole. On přistane a zahří tu hlavu. Ty vole, dík Ondro za pomoc, jsi hodnej. To je tam vyzabíje. Kubí. Už tam letím. On chrání svůj to. On chrání moji krabičku. Tak pojď aj zle. Na vedno. Jo? Ty vole. Kolikátý jsme tak 8. Pátý. Jo, mnohem hezký, takže když umřeš dvakrát. Super. Ondro, my zase musím si letět. Jasně, Mazísko, máme na tebe čas úplně. Chytlá. O, hlava. O, tak to bylo pěkný. To jsem rád, teda, ježiši, co to mám? Ty vole, ty mi necháte ani dokončit mé dílo. Kam? Co to mi dělal? Co to mi dělal? Kamarád neboj. Do prdele! Ondro, zvedni mě!
Jo, ale ten taky ty vole nehraje ani 5 minut a hned ho tyhle vykonal. A dostal další ty vole. Proč jsem to dával tu válku? Neumíme, to jsme plebáci z nich. Jsme plebáci, který to vůbec neumějí. SpongeBob. Houba bomba. Stejně houba bob. Ahoj houba bobe. Pardon. Já jsem čekal, že to rýmíš, ty jo. Já taky. Můj kámoš mi úplně uprdil. No. Kde jsi? Tady. Čak mi daj hlavu. Počkej, týpek. Jo, bacha. Počkej, já se budu chovat, jo, Sorry, Ondro. Pojď za mnou. Jo. Jo, pěkně, no. Vodkill. Odkud? O tam toť, veď. Jo, dík, Ondro, za odpověď. Auťo, ty. Odkud ty zabil? To tam asi mířil. Jo. What the hell? Super. Já mám jeden kill. Pěkně, Matičku. Já mám taky jeden asi. Ten plebáci zase. Buď sticha, ty plebáku, jeden hnusnej. Kámo, ten se jinak rozdíte. Ne, ty vám, on stojí já. On stojí na rovný ploše a on. No, to mu dal hit. Teplomet. Hej, se šradím, Ondro. No ty vole, jaký radím, zase mě trefil doza. Radím. Ty, my jsme plebáci, ty vole. Ondra CZSK. Ondro, já tě vidím. Jsem stalker. Ale já nechci. Já chci mobil, ty vole, taky. Teď je to úplně v pohodě, mobil mají, co to řešíš. Proč je jako tvůj mobil debilní? A to není mobil. Jo, mimochodem, pokud budete chtít odklidit sníh, zavolejte si Matýska, má zub jako lopatu, takže vám úplně v pohodě odklidí sníh. Za kolik, Matý? Za 3 airsofty. Za 12 000 kůže. Tak jsi dobrý. Pěkně, no. Super. Jo, dobro. Pojď si... Hej, zvedni to mě. Proč jsou 4 týpci, vole. Hej, Ondro, pocel. Jo, už tam jdu. Jseš úplný retoš, ty vole. Hej, jsou tady 3 lidi. Nevadí ti to. No. Hej, jsou 3 lidi, zabijou tě. Hej, jsi retár. Zvedni mě aspoň. Zvedni mě, Ondráčku. Hej, ty jsi fakt hrášek, ty vole. Odrášek, hrášek. Ty vole, co zase nejde. Já jsem ale nejlepší lidi. Tady je lidi. Ty vole. Ty lidi. Dáme něco jiného. Ne, nedáme. Nedáme. No vole, rekuneš to.
To je v prdeli lidi. To je v... Pštrosím vajíců. Hej, se šradím. Matisku se šradím. Se šradím. Hej, radím. Hej, Ráďo. Hej, Radimové, odpojte se. Já jsem se radši neodpojil. Jsi Radim, blbe, ej. Radim. Čau, Radimové, já jdu hrát Papa Pí. Ráďo. Papa Takže lidi mi asi teď to ukončím. Papa Hruška, no, tebe ukončím, vole. Já taky jdu hrát. Tě život ukončím. Papa Pír. Onda půjde teďka hrát. Hovno. Ne, on teďka bude hrát Dragon Mania. Jasně. Dragon Mania. Mania. Munice. On dostáhne si Papa Pír. V životě si ho asi nestáhne. Proč to jako nechci stáhnout? Máš nějaký problém? Jo, no, Papa Bio je nejlepší hra. Papa Medvěd. Papa Bear. Kubí. Co jako máš proti Papa Bíru, Ondro? Simulátor, jak plavat. Papa Pír. Lidi, poslouchejte, já jsem pro vás složil písničku. Papa Pír. Radím, radím. Ne, neumím zpívat, takže budu radši držet hubu. Jo, my jsme dobrý skvat. Motísek má upatlaný mobil od bramburek. Marťas tady plave na živu a točí se. On hraje nějaký Minecraft pro kidy, ty vole. A já tady hraju Papa Pear. Papa Hruška. Kolotočář Eda. Lidi, jmenujete se Eda? Bez tak to je za 333 miliony 333. A můžeš mi říct, co je 333 za první. A za druhý, kde by Ondra vzal 333 miliony. 333, ty vole. Suka bloď. Jak ten Matísek vždycky. Suka bloď. Ty vole, já se netěším. Zítra je vlastně neděle, ty vole. Zítra je neděle. Hej, zítra je neděle. Já se těším, že jsem nevěřně. Lidi, je to v hajzlu. Ta škola mě zabije. Jo, no nás úplně všichni zabije. No, mě tady chtějí zabít. Já jsem zmrzlej. Kamu, můžeš mi říct, co to hraje? Koho? Co to je? Hej. Na podobení na Minecraftu, myslím. To jde vidět, no jako. To jsem si všimnul, kamaráde. Kamarádi. Držu, co řveš, kámo. Já jdu hrát standoff. Máte standoff? Máte standoff? Ne. Mám? Jo, tak pojď rád. Lidi, znáte standoff? My jo. Je to sice takový, taková napodobení na čeho? To je vlastně napodobení. Znáte standoff. Čeho to je napodobení na? Já bych řekl Call of Duty, jo. I když vlastně, ale to, standoff bylo dřív než Call of Duty. Mobile. No, tak to je asi nějak. Nevím. Waterfall. Napodobení na... PUBG, no tak to vůbec? Nějakýho... Kolo to čáš Marťa. Máš standoff. Marťa, ne. Stjatý off. Aha. Počkej, já si vymažu. Jonáš. Já si vymažu kalupu, to stavu si to. Stavu. Jonáš. Jonáš. Yeah. Koukejte, mám. Mám můj. Jasný. To je moje. Pizza. Kamarádka. Na celý hodně. To je moje trotovku. Pizza. Amerika. Amerikán. Amerika. Víš, koukuj se na Ameriku. Amerika. To jsou moje. Kino? Matisku, pojď hrát, ty vole. Počkej, já se ještě musím nastavit.
in game? What the hell? On si nastavil nějakou fotku, nějaký tyhle, co to je, surika to, ty vole, nebo nějaký ty vole. Martínek, Martínek. Martínek. To co, hej? Martínek. Je to za peníze, nebo je to mod? Ne. Je napsáno hej. Není. Ne. Asi tak Ondra si myslel, že budeš streamovat s náma třeba. Ne, že tady budeš hrát nějakou debilní napodobeninu Minecraftu. To je tyhle stejně, oni tady tyhle paří Minecraft, tyhle, to jsou... Kamo, já jsem... What the fuck? Co já jsem? Kubí, buď policajt. Já se ještě nenačetl, ty vole. Oni sem si dají nový zbraně. Jú. What the fuck? Tak je zmiňu, aby. Jú. Blbečku. Co to bude, blbečku? What the fuck? Co je? Si můžem zabít. Jo. Kámo, si se mnou. Co myslím, že se můžeme zabít? No. No, ale ještě nezačal. Ty vole, já snad tam mám asi nejdebilnější. Ale on se to ještě nepočítá. Ještě... Já vím. Je. Jsem... Hele. Pečko. Čau, kamaráde. Ježíš, takovou chcanku mám. Stáhněte si Papa Bill, je to dobrá. Ježíš, to je úplně trapný to. Oni to úplně trapně změnili. A co? Úplně ten shop, kde si kupuješ ty peníze, to je úplně trapný. Tam jsou jenom stíny, nebo jak to mám říct, obrysy z těch zbraní. A nejsou tam obrázky, to je trapný, ubohý. To radši měli ty vole nechat, jak to bylo. Stejně ten, ten update je úplně hnusný. Je to asi na Bčku. Ještě na Ačku a na Bčku. WTF, tak na co máme jít, ty vole? Ty vole, jsi to ono. Mre. Myslím, že máš něco něco návod. Pává. To zabil. Vyhráli jsme mapu. Jo? Jo. Dobře, já mám kámo desert eagle a vyhovujeme celkem. What the fuck, co to je za zbraň? Čum na to! To rychlí jako vado. To je to. To chci vyzkoušet. Glock, myslím. To není Glock. Glock vypadá jinak. Ale střílí rychleji. Glock. Dělám srandu. Ty vole, mě to ne... Ježiš, ten matýcek, ty vole. Já mě to tam hrozně nechci. S tebou hrát, ty. No. Ty vole, bez tak se... Už jsem do. Jo. Mm-hmm. Nice. Super. Zbývá poslední hráč. Prej super. Super. Dikupá. Super. Bach. Jako na co tam čeká ten debil. Idiotský. Ruska. Teroristi vyhráli. Dát. Ují. K toho galerii. Super. Tomáše mám. To je Famas. To je Famas, ale já jsem ho přejmenoval na Tomášek. To je Tomíka Tomášek. To je Radim. Seznamte se, tohle je Radim. No, ale teď vážně jo. Seznamte se. S Radim Famasem. Tomáš. Je to Radim. A příjmení je Radim. Radim Radimovič. Radim Radimovič. Kamu, co to tady jmenu za sračky? Tomáš Radimovič. Já tady jmenu furt o nějakým Radimovi, ty vole. Já už jsem zoufalý. Hej, co děláš? Tisňová vole.
Nekam ho tam být. Ráďa potržítko CZ. Ráďa. On drozná Šradíma. No. To je týpek. Kámo, what the fuck? Nicky, vole, to je debil úplně. Hej, ty jsi taky noob, ty vole. Hej, ale plebácky. Já se budu blížit. To je dobrý. Mňam, mňam. Chceš? Má bůžky. Ty prasáku. Buzno jedna, vole. Vy to. Teď. Já to bylo na zeď. Ryb. Lidi, já jsem flusnul na zeď. První komici. Já jsem flusnul na zeď. A babička, až jsem přijde, ne? A ta babička ty květ. A skopne mě. Já mám taky ejbo, tak moje babička, ty jo. Jurča. Radím, ty plbečku jeden. Ubohej. Ty štrapnej. Ty jak tam nikdo není. To je jedno. Já na stream. Kuba cizuje. Strejda Jurča nám pomůže. Taký edit by si tam dal, ne, Jurču? Na jednoho hráče. Jau. Drž hubu. Mně se vybil mobil. Ty jsi debil, ué. Mně se vybil mobil.